Návleky na prsty, se kterýma sám hraju a další příslušenství pro mobilní zařízení najdeš na mém e-shopu touchgear.cz. Pokud mě navíc tady na kanále podporuješ formou členství, můžeš využít speciální slevu. touchgear.cz, první český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. Takže, já vás tady všichni zdravím. Dneska se zahrajeme a probereme si celkově devítkou Škodovku, která dostala v peči 8.7 zajímavý buff gun handlingu, na který se můžeme v podstatě hnedka tady podívat. Mám to tady připravený. Jedná se vlastně o buff aim timeu a o lepší přesnost. Cool buffy, jako Škodovenda za mě měla vždycky jako docela dobrý dělíčko a to je jako ještě lepší, takže já samozřejmě s tím, že chci TVPčko na sekundárním účtě, tak si Škodovendu dneska tak nějak přeexpíme. Takže vás tady všichni zdravím, vítejte. Vlku, tobě moc krát děkuju za další měsíc členství, děkuju moc krát za podporu. Maličko jsem s tou Škodovkou hrál v stream. Pár bitev jenom... Prostě pětinásobky, no, mám s tím 18, nebo kolik, 18 bitev, 18 bitev a 200 tisíc expů, no, takže si dáme několik bitev do videjka, kde se pokusím nějak ukázat, jak Škodovka performuje teďka po právě těch buffech, tak teďka lepší. A je to teda za mě jako Škodovka, za mě i předtím bylo skvělý devítkový metko, jedno z nejlepších devítkových medek. A teďko jako je ještě lepší. Ahoj Nepfisy. Když budeme hodně šťastný, tak nás to i hodí do bitvy, děkujeme. Tak. Mají standarda a mají 5-4, já každopádně pojedu na mid, protože mají zároveň taky hodně heaven a já díky tomu, že mám zásobník na 3 rány 2,5 sekundy interclip, to znamená 930 burst během 5 sekund a zlepšenou přesnost a aim time, tak bych si rád dal nějaký nástřely na midu. Ta pohyblivost na té Škodovce je úplně úžasná, jako viděli jste, jak jsem sem přilítl strašně rychle do pozice. Na to, jak obrovská loď jste fakt jako huge tank, kolikrát to vám to dělá problém, že se třeba jako nejste schopen schovat za nějakým shooterem nebo něco. Okej. Okay. To nebudu zbytečně overconfident. Čtyřka KD a je stoková, zajímavá informace. Letý. Já nebudu píkovat, oni mají té heaviny nahoře. Já si nabiju full clip a podjedu to. Doufám, že tu někde nenarazím na tu 268 kempící třeba. Čus vlpičáku. Tady bych si teoreticky mohl najít ránu na toho standarda, anebo tu 5-4, no. Špatná rána z mojí strany. Tohle už bylo trošku RNG. No tak, ten standard měl být mrtvej. Nebudeme se o tom bavit, vůbec se o tomhle klipu nebudeme bavit. Vůbec se o mě nebudeme bavit. Tak. V obědu to, díky tomu, že nabijím ten klip fakt relativně dost rychle. Nevím, jak moc úplně s kalibrovkama budu schopný probít Emila, spíš se mi nelíbí, že na mě jede ta S4. Nechám ty dvě v klipu, jdeme tady do toho Emila. OK. Tady dostanu zbytečně ránu. Reálně ten devítkovej joch s tou buffalou 3 rankou, tak možná jako na tý 900, 3 ranka je teďka nově ta cesta. Počkej.
Braško, já tu ale jako nechci bejt. Já to jako prohrávám a já potřebuji najít na to Emila, zabít toho Emila, protože toho mám na klip. To by hrozně cool, kdyby mi nedal další ránu. Dobrý. Tak, teď nabiju. Škoda, že jsem dostal toho Johana. Trošku unlucky bouncat Johy do boku, no. Já jsem tady sám teďka, všechny tanky mám na druhé straně. 268 pojede po mně. Co musím teďka pokusit ujet na druhou stranu mapy. Já tady takenu jednu ránu. Kusil jsem. Nabiju si full. Chci mít plný zásobník, stejně tady budu drandit teďka po mapě chvíli, takže... Tady jsem se trošičku bál, že tím stakem o ten shooter umřu. Jo, chytámhle, 268 má dole. 5-4 je tamhle. 5-4 je taky dole, OK. Naše osma je tamhle. Já na ní dost možná budu mít ránu přímo tady z tohle keře, ne? Aj Vojtíšku, aj Marťa, zdravím všechny boys. Vítejte. Píkne? No. Nevypadá to. Já jsem se stakl o tu mrtvolu, jajks. Já jsem se připravil o nějaký damage trošku. Tak co, jo, vejstnul opravy, dobrý. Zbavit nemáka oprav se vždycky hodí. Nice. No. Škoda venda. Výborný tančík, výborný tančík. No kapa, vážně, jako... Upřímně nevím, proč si VGčko řeklo, Škodovka očividně není dostatečně dobrý tank, buffneme ji. Když podle mýho jako i Škodovenda, a byla Škodovenda jako docela v pohodě, balanced, fajn tančík. Teď je každopádně ještě lepší, no. Prostě v opičáku, jak ti ten Nightbot zase vynadal za kapsloky. Jak je opak zhuštění. No když je něco zhřít. Počkej, tam bude určitě nějaká slovní hříčka, která ze mě udělá... Radši nebudu nic říkat. Zhřitčení, ne? Zhuštění. Až... Je něco hustý a opak je řídký, takže zhřitčení. Možná, nevím. Až moc komplexní češtinářský smyčky. Tak. Mají četu devítkových medek a devítkou raketku. Týpek jede? Jo, týpek jede. Děkujeme. Tak nabiju klip, byl by cool se despotnout, radši to fallbacknu, kdyby náhodou tady mě píklo něco. Asi mě tu nic nepíkne, asi můžeme pushnout. Ahoj, Šavi.
Tady je Ekilo. Čtyřka je tamhle, možná nějakou ránu. No, můžu, jedna. Přesnost, pojď. Okej. Okay. Netrefil fire button? Tak, ahoj Maroši. No, nalítnu na to kilo. Bych ho hrozně rád zapálil, mám na to ještě dva pokusy, tak ne. Mi tam vyjede ten vykres. Já naštěstí jako nabiju rychle. Teď jsem tam vyjel pro změnu týpe sumhevině, ale asi jsem mu podle mě jako nepožral ránu. Vysloveně. Já přemýšlím teďka jako pro který damage si dojet, asi do těch heaven. Tím, že ale tady si odložím zásobník, asi i zacnu to, že dostanu ránu. Můžu asi nějak jako obětovat. 600 za 600. Kam čumí ta sedmice na mě, tak jako na mě no. Můžu jet. Bylo clean tohle. Nabiju si. Měl bych se ještě stěnu úplně v pohodě nabít full clip. Tohle jako nebylo schválně, prostě se sem nevědíme dva, no. Tak. Tohle byla špatná rána, no. Tady jsem se měl ještě damage. Co vznikne, když zapálíš TPčko? No já to vím moc dobře, chat, ví někdo, co se stane, když zapálíte TPčko? To je doslova za toho zlatý bludišťáka. Další docela pěkná hra se škrovkou. Jako, prostě skvělý tančík, jestli nějak plánujete jako cestu na TVPčko, tak můžu jako všema deseti doporučit. Bez pochyby. Oj Gabi, oj Bobže, dobře Bobže. Hej, ale učitelským, já jsem jí fakt neblokl schválně, já kdybych maličko zatočil doprava, tak se staknu od textru toho vagónu, že jo. Tak jsem radši vyměnil to, že prostě se tam vejdu jenom já, no, když jsem prostě byl pohyblivější, to nebylo nějak schválně. Tam prostě jsme se jenom nevešli dva a prostě dal jsem přednost sobě před někým druhým. Jako nevytlačil jsem ho schválně do té zdi. No, tady máme spot. Ty krávo. Tak, předveď se dělíčko. To nemá cenu střílet tohleto. Teď svítím bohužel dvakrát dlouho. To není ta hra, chat. Já budu tak hrozně rád, když odjedu. Já budu tak hrozně rád, že budu rád, když odjedu. Jo, plápolák je dobrý. Dobrý jokerino, no. No využiju pohyblivosti, úplně změním pozici, oni mají heaviny někde v poušti. To jsem pochopil, takže když tady dám nějaký opatrný spot, zjistím, kde mají animáci tanky. Nič. Oni nemají žádný TDčko, takže... Tady uvidím to Alien. A hezký track. Trošku mě potrlo dělo, no. Zase si musím nabít.
protékáme 0-2 a já zatím v té bitvě vůbec nic nedělám, já si potřebuji nabít klip a začít konečně proměňovat rány. Ten můj damage output tady bude potřeba v té bitvě. To jsou ale prostě jako těžký rány, no. Ale to je 4 zapneš vykřičník, no. Hraješ na PC. Ne, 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 jak psal Šavy, musíš mít perk. Ale to je tak moc dokola omývaná věc, že... Jsem unavený furt na to odpovídat dokola. To není dobrý tohle, to není dobrý. Tak z nějakého důvodu střílel héčko. Bohužel asi to je to padebečko. Ta naše čtyřka se rozhodla kepovat, OK. A hezký track na openu, hezký track na openu. Já jsem svítil, mě spodl ten objekt, byla špatná hra tohleto. Já jsem zůstal stát na openu a jsem se nějak nevšiml toho, že se mi rozsvítila žárovka. Moc jsem tam vyžinoval ty heavy netaž, to je dost možná za prvý škoda, protože tady bylo ještě hodně damage. Za druhý, to asi prohrajem, pravděpodobně. Nevím, to LTčko by mohlo jako úplně v pohodě zabít. Ale nemá hápka, no. Tohle vidím docela negativně teda. Mně přijde nejvíc fun, jak polská posádka zní při odstartování tak temně. Ty hlášky, co řekne velitel, zní ve stu, jako by věděl, že vyráží někam, kde dost možná umře, a pak jen slyšíš, to jeho dostal. Jako jo, no. A pak je tady prostě český a vyrážíme. To je jo, dobrý point. Ten bětka svítí. Pojď wafle. Epic hečko na to objekta. Epic kill na to kilo. Kdo mu dal blindshot? A šárky. Ale docela vibeuju. A prodávám bitvě se škodovkou. Nedal mu blind. Je to vynebl ten alien na ránu. Ta stovka teď jestli udělá chybu. Nice. Wafle, dej tomu objektovi. Či je to Venable? Oni to možná... umlátí. Jo, ta 7-5 teďka najede před to je kill. Kámo, co jsem říkal? Epic Kolbanov, let's go. Si musím zase vyčistit tady ten molitanový, on se v tom zachytává prach a já jako mám alergii na prach, tak mě pak sedí v nose hrozně. Já jsem se nemutl, já jsem se chtěl mutnout, teď jsem vám urval uši, sorry. Tak to týpek neuhrál, no. No, to nebyla ta hra, bohužel, to jsem, to je trochu za mnou. Ne, že ne. Slovena Dicker Maxe, děkuji, nechci. Tak. Hrozný, Já jsem totiž mačkal ten mute button, ale prostě jsem se netrefil a myslel jsem si, že jsem to prostě zmáčkal automaticky a
Prej teda ne, no. Prej teda ne. Dáme ještě jednu bitvu s tou Škodovkou, že bude nějak jako hezká. A potom možná ještě jednu a pak, když to budou oba viny, tak už budeme mít expy na TVPčko, takže pak nějak do garáže se na TVPčko. Tak, jdem up. Aha, týpek bez kamufláže nejede up. Finish sniper. Cool. Má jedno metko. Proč je to? Tím metko jede dolů a hvine nahoru. Zajímavý, zajímavý. Aj toli. Potnu, jo? Opatrně. Tady byl ten backspot úplně jasný. Teď jsem se despot. Grilka jde. Tak, máš vložku? Má vložku. OK. Skvělý zásah. Tady, oni mají všechny tanky nahoře. To mohla být docela farma tohleto. VTPčko mi dá s perkem, no, tak to jako není příjemné úplně. V podstatě mi týpek jako vysvětlil, že já nebudu hrát tu pozici, kde jsem hrál, no. Ten mouse mi furt na mě, fuck off. Potřebuji spotnout ty TDčka nějak somehow. Tak kde? Nechce na mě začít píkovat ten mouse, že bych ho začal jako pomalinku hitovat do věže? Počkej. TPčko jede. A ten mouse neřeší. Typ se na mě otočil, no. O, tak špatná rána, jsem měl treknout, že jo. Počkej, já tu nemám žádný tanky! Počkej, teď za... Aha, nic to rozjeli dopředu všichni. Tak, nevadí, no. Dobrý, tak poslední dvě bitvy se Škodovkou nebyly teda nějak jako úplně zázračný. Musím podotknout. Každopádně, a jako takový final conclusion, myslím si, že... Tyhle ten bounce. Tím APčkem přímo na ten cheek, ne? To byl bohužel jako low penerol, no, to bylo úplně vidět. Přemýšlím, jestli dát do videjka ještě jednu bitvu, jestli ještě počkat, jak to tady kluci umlátí. A nebo to už nebudu pokoušet a nebudu to zbytečně protahovat. Asi to už nebudu zbytečně protahovat, už takhle má to videjko nějakých 25 minut. Nímádem takhle závěrem. Nice, pěkně, tohle starař kliká. Buff, Škodovky, lepší gun handling, to znamená lepší aim time, lepší přesnost. Určitě fajn věc, v kombinaci s tím, jak je ten tank skvěle pohyblivý, jak dobrý potenciál toho zásobníku máte. A v kombinaci tady s tímhletím vším, ten buff toho dělá, jako opravdu dělá z té Škodovendy jedno z nejlepších devítkových medek, aspoň pro mě osobně, možná to je trošku jako subjektivně zabarvený tím, že mám rád zásobníky a pohyblivý tanky atd., ale Škodovenda je strašný kladívko. Takže tak. Takže určitě doporučuju, pokud chcete TVPčko, pokud máte fríčka, nedej bože, neskipujte tu devítku, zahrajte si ji. A
v některých situacích je tier to tier lepší než ta desítka a doporučuji Škodovku nechat v garáži. Takže tak, to by bylo ke Škodovce a doufám, že vám tady to video jako něco trošičku dalo, až na ty poslední dvě bitvy. Ty vám mohli dát, jak nehrát Škodovku. A i když to bylo trošku taky jako spíš smůla týmu, ten Middleburg byly týmy, to se troufám tvrdě. Každopádně ten můj play tam nebyl úplně dobrý, ale co se dá dělat. Moc krát děkuji za sledování a vidíme se u dalšího videa nebo streamu. A vy, co koukáte na stream, tak zaňte za vteřinku pokračujeme. Mějte se a zatím ahoj.